Vítejte na Adži Badži, malé, avšak úplně jiné planetě. Je to placka a má 2 strany. Seznamte se s milými obyvateli a jedním legračním potížistou. Naučíte se nové věci, jak například květiny pijí, nebo čím se baví vítr. Přidejte se k nám. Adži Badži každý den na Jim Jamu. Kdo je to? Naši noví přátelé. 2 kamarádi vždy připraveni se bavit. Přidejte se k nim a zažijte skvělé dobrodružství. Jaja a Zouk denně na Jim Jamu. Cestujte po Ekvestrii se Sparkle, pečlivou jednorožčí studentkou. Sledujte, jak díky novým kamarádům pozná, že síla přátelství doslova hory přenáší. Spolu vyřeší každičký problém. Můj malý pony, přátelství je magické. Každý den na Jim Jamu. Tohle je Dot. Umí se připojit, prohlížet a sdílet. A společně s jejími přáteli a tabletem, který má vždy při ruce, objevujte svět zázraků, her a dobrodružství. Pronikněte do světa fantazie a představ. Připojte se k Dot. Každý den na Jim Jamu. Nebezpečí? Přehmat? Závada? Tam, kde slouží požárník sám a hlídá policejní autíčko Pavlík, jsou všechny potíže rychle vyřešeny, protože oni jsou hrdinové velkoměsta, kteří nakonec vždy zachrání den. Statečná autíčka a požárník sám každý den ve 14 hodin na Jim Jamu. Prožít skvělé chvíle s nejlepším kamarádem je to největší dobrodružství. Joe a Jack každý den na Jim Jamu. Nachází svět čisté fantazie. Kit a Kate. Každý den na Jim Jamu. Tady začíná zábava. Čeká na vás úžasný svět. Hrajte si. Učte se. Objevujte. Podělte se o ty nejhezčí zážitky z celého dne. Protože je to sranda. Je jen jedno místo, kde chcete být, kde se potkáte s kamarády a budete mít pusu od ucha k uchu na Jim Jamu. Jednou za čas se tu objeví modrá chobotnice jménem Osvald. Každý ho má rád. Hip, hip, hurá! Od teďka jsme kamarádi na věky. Jak bych ti to mohl oplatit, příteli? Pomůžu vždycky rád. A spolu se svými kamarády prožívá všechna možná dobrodružství. Každý den je jiný, Henry. Nikdy nevíš, co se stane. Osvalde! Ty nevíš, co dostaneš, Osvalde? To bude překvapení. Není nic lepšího, než mít dobré kamarády. Tak tohle byl vzrušující den. Osvald se svými kamarády každý den na Jim Jamu. Modrá? Jako moře, ve kterém plave flipr a lopaka. Zelená? Jako les, kde žijí lesouni. A bílá? Jako zasněžené vrcholky hor ve snech Heidi. Barevné příběhy pro celou rodinu každý víkend dopoledne o 10:30 a odpoledne po 5:00 na programu Jim Jam. Přidejte se k Howiemu z Babu a zažijte nová dobrodružství. Teď už víš, každý den na Jim Jamu. Bav se, objevuj vesmír.
Tvůj vesmír. Každý den na Jim Jamu. Užijte si legraci při sledování zcela nových epizod seriálu Thomas and Friends. Every day on Jim Jam. Je čas zadivočit si na Jim Jamu. Jungle Beat. Každý den na Jim Jamu. Tak tohle byl vzrušující den. Hip, hip, hurá! Dívej se na seriál Oswald každý den na Jim Jamu. Jim Jam uvádí Messiho skvělá dobrodružství, Hurá za hádankou, Chuggington, Noddy, Popples, Dot, Božek stavitel, Conny, Hádej, jak moc tě mám rád. Oblíbení hrdinové našich nejmenších každý den na Jim Jamu. Jen ať přijde ta hromada papoušků, pes a sova, motýl i zajíček. A zase ta sova. Pak je tady mnoho kuřat, poníků, no a samozřejmě ta sova. Každé zvířátko ti něco vypráví, či dokonce zpívá. Můj malý pony přátelství je magické a Dot. V květnu se 2 díly každý víkend ráno pár minut po 8:30 na programu Jim Jam. Děti, pojďte si užít legraci s Barneym. Pozor! 2 velké oči. Budeme tancovat. A vůbec se dobře bavit. Nemůžeme zapomenout na barvičky. Co takhle se proměnit v nějaké zvíře? Myslím, že by bylo legrační být tigrem. Tak si nenech ujít všechnu tu zábavu se seriálem Barney a jeho přátelé každý den na Jim Jamu. Božek umí postavit dům od začátku do konce s pomocí své party. Napřed namíchá beton, udělá základy, postaví zdi a taky si udělá přestávku na kávu. Potom přibije rámy a parapety, upevní okna a udělá střechu. Zatímco Wendy vymaluje stěny a bíle natře stropy a radiátory. S Božkem stavitelem se můžete naučit spoustu užitečných věcí. Každý den na Jim Jamu. Kolik je na světě jazyků? Kolik jich chceš znát ty? Pojďme začít třeba angličtinou. Když lepidlo je glue, jaká barva je blue? Je robot lepší v angličtině nebo v češtině? Hraj si s námi a uč se anglicky. Každý všední den v 10 a ve 14 na programu Jim Jam. Angelina ráda tancuje. Ať je kdekoliv, ať je s kýmkoliv. Pořád tancuje jako nějaká balerína. Tak na co ještě čekáš? Nazuj si střevíce a přidej se k ní. Angelina Balerína. Každý den na Jim Jamu. Opravovat kolo s tátou, vařit oběd s mámou a objevovat divy světa s bráchou je nejen užitečné, ale i skvělá zábava. Hádej, jak moc tě mám rád. Conny, Dot a trojčata. Každé odpoledne od 1 a večer od 7 hodin na Jim Jamu. Když už nevíš, co by, a zdá se, že se nic neděje, podívej se znovu. Se štěňátkem Kyprem je život plný překvapení. Nenech si ujít seriál Štěňátko Kypr každý den na Jim Jamu. Vstupte do magického dinosvěta. Harry a jeho dinosauří kamarádi každý den na Jim Jamu. Angelina ráda tancuje. Tak na co ještě čekáš? Nazuj si střevíce a přidej se k ní. Angelina Balerína každý den na Jim Jamu. Pojďte si hrát spolu s Rafrafem, Tweetem a Davem každý den na Jim Jamu.
Když je Harry v nesnázích, vytáhne kyblík plný dinosaurů, kteří na něj dohlédnou. Ale vidí je pouze Harry. Spolu navštíví magickou dinosauří říši a zažijí plno zajímavých dobrodružství. A užijí si plno dinosauří zábavy. Harry a jeho dinosauří kamarádi. Každý den na Jim Jamu. Vítejte na překrásném ostrově Sodoro, který je ideálním místem pro dovolenou, se zelenými loukami a žlutými plážemi a velmi dokonalou železnicí. No, alespoň po většinu času. Mašinka Tomáš i ostatní lokomotivy velmi těžce pracují, aby zajistili turistům nezapomenutelné zážitky. Užijte si legraci při sledování zcela nových epizod seriálu Mašinka Tomáš. Každý den na Jim Jamu. V každém roce je jedno skvělé období, kdy se i mašinky mohou na chvíli stát dětmi a být k užitku s tím, že se přitom i fantasticky baví. Bav se i ty s přáteli v oblíbeném městě mašinek. Chuggington. Každý den na programu Jim Jam. Na zeleném travnatém kopci, kde se pasou ovce a každý nový den je vítán zatroubením. Kde je pohádkový les plný stromů a fialová barva ukrývá skutečné záhady. Všechny střeštěné věci jsou tady povoleny. Ale jak vůbec najít odpovědi? Červená, žlutá, fialová a modrá? Odpověď je hned jasná. Zkoušej, hádej jako velké pucle. Kdo rychleji jede, tím více vyhraje. Chuggington, veselé vláčky, boj o odznaky. Každý den na Jim Jamu. Co mají tyto vtipné zvuky společné se ztraceným papouškem? A kdo zanechal tyto podivné stopy? A kam mohlo zmizet velké červené jablko ze střechy zelináře? Sledujte inspektory v Rychlíkově a odhalte všechna tajemství. Hurá za hádankou! Každý den na Jim Jamu. Hromada dárků, k tomu samé dobroty a párty může začít. Tito sladcí plišáčci, malí mistři přes zábavu, udělají všechno proto, aby i tebe rozesmáli. Popples. Každý den na programu Jim Jam.